Ne. Kámo. No, chtěli jsme vyrážit 6.30. 8.30 je a my teprve teď vyrážíme. Moje poslední zpráva pro MK byla hážu bobek. A jak je na tom maluk vůbec? Hnie. Hnie? No, jak se hnie. Tomhle výkli jsme si řekli úplně všecko, máme domluvený závod s holubem. Fakt ne, já to myslím vážně. Honza mi tvrdí teda, že když ho tu vypustíme, že on bude dřív v Ostravě, než já v Ostravě. No, on bude mít za sebou svačinku, on teprve bude přijít. Ještě než začneme tohle video, musíme ti představit náš projekt Izumi, protože, Hane, pamatuješ si, když jsme ho koupit? Pamatuju, zjistili jsme... Co se stalo, když jsme ho dali Record Vertical? No, zjistili jsme, že to je 2 litr a tady je 2,5. Jako... Pozor, ono to je 2,5 litr, to poznáte podle nádobky. Je to empade, ale... Nádobky na ostřikovače. Ale určitě je dobré si... Nože. Přesně tak, určitě je dobré si ověřit auto před koupí, protože u nás je to jedno, je to drifťák, ale když si pojedete koupit auto, nějaké pěkné, kupečko 36, a bude tam swap, tak třeba je to... z 1,6 na 2,8, tak samozřejmě ta cenovka bude, nevím, třeba 160 000, ale je tam furt ten swap, který vám snižuje tu cenu a tu hodnotu toho auta a díky tomu se vám můžete sklepat na ceně. Přesně tak. Takže pokud chcete, uvažujete o nějaké 36., 46. nebo nějakým jiným autě, nabíhejte na ring pod tímhle videem a zkontrolujte si vaše budoucí auto i vy. Čau, vítám tě u nového weekly vlogu. Dlouho jsme se neviděli, já vím, možná si říkáš, že už weekly vlogy netočíme, ale točíme, akorát začínala sezóna, dělali jsme Drift King of Libros a bylo to strašně moc. Takže jsem nebyl schopný se věnovat tomu, abych natáčel smysluplně weekly vlogy. Ale tenhle týden jsem si říkal, že natočíme, protože nás čeká spousta zajímavých věcí. Udál se toho docela dost. V posledním weekly vlogu jste možná viděli, anebo asi neviděli, už se nejsem jistý, že jsme dovezli druhé Z-ko, o kterém jsme si říkali, že nebudeme asi úplně točit jako sérii a nebudeme to jako nějak hrotit, ale spousta z vás psala, ať to uděláme. Ale mně se do toho upřímně moc nechce, možná spíš, že si to netočí třeba tady do weekly vlogu, to mi klidně napište. Každopádně, nový Z-ko je tady, máme na něm už bodykit, je to rozřezané a dává se tam ručka a tyhle krásné kola to necháváme. Ne, nenecháváme, jsou hrozné. Jestli někdo chcete, 5x114, OZ-a, jsou vaše za nějaký dobrý penízek. Ale, co je důležité, došel nám druhý lock kit na tohle Z-ko, protože my chceme tohle Z-ko postavit úplně stejně jako moje červené. Budou dvě identické, akorát tam budou ne červeno-žluté prvky, ale červeno takové zelenkavé. A budem ty auta mít obě na akci. Když bude čas, tak s tím bude jezdit Háník na exibicích, budeme jezdit spolu, protože podle mě bude styl, když budu jezdit dvě Z-ka na sobě. A... Čau, ne. Ahoj. Jsme se dlouho neviděli. Jako tady no, s weekly vlogem. Jo, tak weekly, já jsem si říkal, že jako co jsme se neviděli. A já jsem říkal, že my jsme do weekly netočili už to auto, ne? To jsme točili podle mě jenom to krátké videjko. Takže to auto budeme vozit sebou na akce, bude to úplně stejné jako to moje červené. Buď s tím bude jezdit Háník, anebo když se pokazí moje, tak sednu tady do toho a budu vás vozit v tomhle. Takže je to takový jako náhradní vůz, kdyby co by. A bude to i technicky to auto bude fakt úplně stejné. Bude tam stejná ručka, stejné brzdy, stejná spojka. Tady budeme nakonec dávat asi zavářku. Ke mně nejspíš budeme dávat svor. Ještě uvidíme, řešíme to teďka. Je tady stejný olejový chladič, prostě úplně všecko, že? Mm-hmm. Akorát podvozek bude jiný, vlastně tady bude BCčko, na to teďka čekáme od kluku z Race Shopu a taková kuriozitka, chvilku nám toto nejelo. Furt to odstavovalo výkon a zjistili jsme, že bardzo fajní chlopaci naši želvu, tohle je pracovní název želva, kdybyste nevěděli, tak dali váhu vzduchu tak, že kablíky vedly z vrchu a zkratovali se, dotýkali se kapoty a když se dotkli kapoty, tak to začalo nejet. Takže to byla docela sranda. Ale je to vyřešené, auto už jede, je s tím sranda, musíme tam ještě vlastně dát sedačky. Co tam ještě chybí? Podvozek, sedačky, stavitelné ramena. No je zavařku dáme z mojeho a ke mně dáme to LSDčko. Ten klučina, přece přijede. No. Buď.
Buď. Prozatímní. Ty tam budeš mít za Vašku taky, než se to, než to přijde a já aspoň budu moc vyjet dřív. Jo. A tím pádem je to vlastně úplně stejně hotové už. Nebude tu rám a tady ty věci. Bude to trošku těžší než tamto auto. Přesně tak. Ale ovladatelnostně by to mělo být hodně podobné. Je pravda, že teda moje červené už nebude dlouho takové, protože já tam chci hodit EcoMaster. Na červené to máme domluvené u typka. Je tam hodíme EcoMaster, chtěl bych tam dashboard. Pomaličku to chystáme na to, že ono to tak vyplynulo jako z věci, tak samo. Že tohle auto bude jakoby fakt tréninkové vyloženě na exibice a moje Z-ko bude na takové menší závody a na exibice. Protože máme v plánu tam dát samozřejmě nitro a k tomu ještě asi nejspíš jiný druhý motor. Takže s tím bude sranda. Ale zvenku budou ty auta úplně stejné, což bude mega styl za mě a bude to boží, jak se budou klepat dveře. Dál, tu máme totální bordel. Tady máme Izumi a dneska nebo vlastně ne, pár dní zpátky vyšlo video, protože se stěhujeme z garáže, už tady končíme. A pokud vás to zajímá, tak běžte na video na Foodbokem a tam je video o tom, proč končíme na garáži, co se stalo a proč se musíme vystěhovat. Tady máme Izumi. Na Izumi se usilovně maká. Kluci dneska lakovali introš, takže interiér nalakovaný. Přišli nám všechny díly na race shopu. Opřeval nám podvozek, sedačky, stavitelné ramena, spousta dalších věcí, myšimo to chladič. A skládáme, makáme, pokud někdo neví, co je Izumi. Izumi je auto, které může jeden z vás vyhrát. Bude to auto, které teď na to nevypadá, ale bude mít hodnotu, my jsme si mysleli, že 250 000, bude mít přes 250 000 korun hodnotu a jeden z vás ho vyhraje. Pokud vás to zajímá, tak na foodbokem.eu v projektech najdete záložku Izumi, tam si můžete všechno o tom přečíst a můžete se zapojit i vy. Je to nejvíc jednoduché se do té soutěže zapojit a jeden z vás vyhraje auto, vyhraje členství v týmu, vyhraje vybavení od Aha Profi, olej od Miller's Oils, ještě nějaké gumy a pokud neumí driftovat, tak to vůbec nevadí, protože ho to naučíme. Takže pokud chcete, nabíhejte tady na foodbokem.eu. Krom toho, že jsme tam doskladnili spoustu věcí, protože se toho strašně moc zase vyprodalo, tak tam najdete i pravidla o tom, jak se zapojit do soutěže o tohle auto. No, teďka tady máme E92, moji Kuramu. Já jsem z ní teďka vymontoval tuhle sedačku, tohle ušáka, protože jsem si všiml, že na race shopu. Tady je Marek. Marko, jak se máš? Dobře. Co tvůj projekt? Můj projekt zatím stojí, čekám na čerpadlo olejové. Na čerpadlo? A jinak už máš všecko? Skoro všecko. Ale motor jsem slyšel, že nemáš. No motor mám, ale není zrobený ještě. A kde máš motor? No, Hane, ty jsi tam viděl nějaké dva jezdy od Marka? Je tam nějaké torzo jako motoru možná. Ale to není jeho přece, to jsme to dovezli, to motor. Takže vlastně nemám. No. Tady je Kuba, čau Kubo. Kuba začal teďka čerstvě jezdit. Jezdil teďka mým autem, kterým jezdí Lenička, tak s ním jezdil teďka Kuba. A mega mu to šlo, protože v zimě jezdil už s náma, s kombíkem. Co kombík vlastně? Kombík stojí na špalkách. Ty jsi ještě nedal ani na kola zpátky, jo? Leží tam vedle, ale neumí to sám udělat. Tak aha, takže kdybyste někdo chtěli kombíka, tak je na prodej? Uh-huh. A co v tom je za motor? 1.8, kombík 36, ve vůni. F, topu. Kdybyste chtěli, tady máte Kubu v Instagram, můžete mu napsat, prodávám ho. Protože chce silnější auto už, což je pochopitelné. Tak, tady máme novou sedačku do 92. Já jsem se o tom radil s Filipem. Jak už jsem vám říkal několikrát, pokud máte nějaké dotazy na race shop produkty, nebo na produkty z race shopu, tak lidi můžete napsat na WhatsApp na race shopu a tam je Filip a ten vám ze vším poradí. Tak jako mi doporučil tuhle sedačku, ona má takhle dvě uši, krásně to drží ramena a je dobrý výhled tady přes tyhle uši. Takže si ji tam jdem teďka namontovat. U spolujezdce nechám to, co tam byla a ke mně dám tady tuhle novou krásnou sedačku. Tohle je RS Pro 1, tohle je RS Evo 1. Jsme tam měli. Tato zůstává u spolujezdce, ale v XL-ku, protože předpokládáme, že třeba někdo bude větší než já, tak aby se nám do 92 vešel. Takže odkládám kameru, domontovat sedačku, za chvíli si ji ukážem v autě. Tak, sedačku máme ustavenou. Posouvali jsme ji celou trošku dozadu, protože má sice stejnou šířku, ale tu konstrukci má trošičku jinou. Takže jsem ji posunul dost dozadu, ale i přesto jsem pořád jako víc vepředu oproti spolujezdci, aby šlo vidět. Trošičku se tam nalízá, protože ty uši jsou trošičku větší, ale jsou uši. Ale mega dobře se v ní sedí, brutálně pohodlně.
že jsem upravoval na hasičském systému ty spony, trošku jsem je posouval, aby tam bylo víc místa vzadu. A teď jsem si to poznačil, musím to stejně celé vytáhnout ještě jednou a máme hotovo. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou livestreamy, tak abyste se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam i pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhej na Hero Hero a vidíme se tam. Tak, právě jsme se teleportovali na Steel Ring. Jsme tu proto, že se tu jede obrovský závod. Tak, už jsem se teleportoval i z auta na parkoviště. Za mnou se tady dějou velké věci a dějou se velké věci proto, protože je tady Marťas. Čau Marťasi. Ahoj, čau. Co se tady děje, prosím tě, co to je? To není asi nějaký hobby závodní tým, ne? Hele, přijíždějí juniorky Formule 1 do Třince. To je husté. Ferrari Driver Academy. Aha, už to tam vidím, tam nahoře, vidíte? No, Ferrari Driver Academy Tony Kart Racing Team. A to je jedna staj. No ne, on jim přijede ještě další dva kamiony. Takže tři kamiony jsou jedna staj. Ano. Je husté, že asi tohle je teprve začátek, že vidím, že už tam dole je spousta kamionů. To je masakr, to je zázemí úplně prostě fakt jako obrovské. A tady ti jsou zrovna jestli velcí, jako Tony Kart Racing Team? Tak je to Ferrari Driver Academy, je to fabrický tým Tony Kartu, který vyrábí podvozky. Mm-hmm. A je to jeden z nejúspěšnějších týmů. Jako jo, takže tohle je jako, tak. Dejme tomu, že tohle je jako špička. Juniorka Ferrari. Bude mm-hmm. tady Red Bull, mm-hmm. bude tady Sauber. Mm-hmm. Je tady Prema, hned tady naproti. Prema, formulový tým, velmi slavný, odkud vycházejí všichni ti. Mm-hmm. Jsou tady piloti, kteří jsou mladí, zařazení do programu těch juniorských formulí. Jasné. Mercedes AMG, okay. Jak jsem říkal, Red Bull, Sauber, Ferrari, všichni tady budou. To je masakr. A jak se ti povedlo, sakra, dostat takové týmy tady do Třince? Je to takový splněný sen. Jo, jakože... Hele, jsme tady, dráha je jaká je, je postavená už s tím cílem, no ale to jsme dostali tu důvěru, že to teda s námi zkusí, tak já věřím, že to zvládneme. A pokud se to podaří, tak se to pojede každý rok, nebo je, hele, jak často je se to 12, jede? Je 12 takových okruhů, na kterým se to vždycky střídá, mm-hmm. Protože závody mistrovství Evropy jsou 4. Letos mm-hmm. se začínalo ve Valencii. Třinec je jako druhý závod mistrovství Evropy. Okay. Třetí závod je v Dánsku, v Redby, a čtvrtý závod je v Itálii. Uh-huh. A tyhle ty čtyři závody dohromady dají mistra Evropy. Je to seriál vlastně 4 závodů. Jasně, chápu. No a to, co je zajímavé, takže všichni, co tady dneska teďka přijeli, tak včera končili závody v Kremoně v Itálii. Takže z Itálie se přepravili sem. Večer v 8 a dneska jsou tady. Včetně tady toho pilota, který skončil pátý. Aha. Po penalizaci je to Louis Verrell z Anglie. Uh-huh. A zatím je to držitel traťového rekordu tady. Tady. Uh-huh. Ten klučina, co tu lítá na tom kole, tak ano, tady dal nejrychlejší. Jako celkově nejrychlejší časté tratě? Ne, juniorský. Juniorský. Ale je to neuvěřitelné, protože dospěláci, kteří tady jeli včera mistrovství České republiky, aha. tak vlastně ty řadičky jeli stejně rychle, jako jel on s juniorem. Velké jméno, aha. mladý kluk, šikovný, plachý bych řekl. Jo, introvert. Ale, to je a věřím, že se přijdete podívat i s kamerou. No, já se pokusím, to je až do neděle, ne? Ne, v sobotu to končí o půl druhé. V sobotu to končí o půl druhé. A v pátek to je taky. Ve čtvrtek, jezdí se od středy. Okay, tak to určitě, čtvrtek, pátek, to určitě ještě v tomhle weekly vlogu sem přijdeme. 100%. Tak jo, jdeme se tady ještě podívat? Určitě. Tak jo, tak jdeme na to. Tak, Marťas nás vzal tady dolů do depa přímo. Tady máme. A tady vidím Prahu dokonce. Úspěšný, ano, tady jsou Italové, aha. tady je česká ulička, tady ty dvě řady, tady to jsou Angličani, ale samozřejmě je to anglický tým, který má uvnitř Novozélanďany, Brazilce. Jasné. Tady je švédský tým, World Racing.
A ti nemají kamion, ale mají tady prostě gigantický stan. Mají kamiony uvnitř, všechny stany, takhle to mají. Aha, tohle to vidím. Tohle je fabrický tin Energy. A proč mají tak obrovské zázemí, když ta motokára není tak velká? Ne, tam mají hodně motokár, tam mají. Jo tak. V tom stanu je třeba 10 pilotů. Jo tak, chápu. A Sody to znám. Sody je výrobce motokár, který hodně vyrábí motokáry do půjčoven. Jo, proto to třeba Emotion Park v Ostravě už používá motokáry značky Sody a jinak jsou to Francouzi. Tak. Mm-hmm. Ti budou taky stavět zítra stan mm-hmm. k tomu kamionu. Projedeme tady kousek, kde je, řekněme, už taková část, kde jsou menší týmy, ale mm-hmm. máme tady Holanďany, teďka přijel jeden Anglán. A ti jsou menší jenom protože mají méně kár, nebo? Ano, jsou to takové soukromé týmy, řekněme. Jo, takže ty fabrické prostě jsou našlapané, protože to ta fabrika do nich tlačí. Tak, přesně tak. Jo, tady je zrovna anglické auto, aha. Tady jsou Holanďani. Ty stany se mi hrozně líbí. Tak to je ten sám, co si viděl mm-hmm. vlastně. I my ho používáme pro závody. A tohle je všecko z clearingu, ty parkingy ne, a to všecko? Máme, tohle máte pronajaté? Máme, nebo aha. Protože to potřebujeme jednou za čas. No. Mm-hmm. Ale je to krásné, ještě tady dojedou ty další, takže taková. Je tohle už asi ta nejvyšší, ne? Pak ještě asi svět, ještě ne? Ne, ten svět a tohle to je úplně stejná liga. Protože okay. ty sami lidé to jedou. Je tady opravdu celý svět. Mm-hmm. Od, já nevím, Nového Zélandu až na druhou stranu, to samozřejmě Kanadu a tak ty jsi mi vlastně ukazoval tu startovku, to bylo šílené. No, tak to jsem zvědavý. Ale je to masakr, že jsi to dostal tady do Třince, to je fakt husté. Stalo ti to hodně úsilí? To není jako, že úsilí jako jednoleté, to je prostě celou dobu, že tady celá ta parta, celý ten tým, který tady na Stirlingu funguje, mm-hmm. tak odvádí snad dobrou práci a tohle by snad měli jsme předvést, že to dokážeme. To je ten klučina, kterým jsme se bavili. Lewis Verrill. Pamatujte si to jméno. Uvidíme ho ve formuli, jo? V nějaké formuli určitě, jestli to bude jednička, to se ještě neví, ale je to jeden z těch, který tam má našlápnuto. Aha. Velmi rychlý. Tady v tomhletom návěsu mm-hmm. mají televizní režii, mají tam všechny kamery svedené z okruhu, mají tam to je masakr. Střižnu. Aha. Mají tam střižnu a veškeré kamery a časomíra jsou propojené tady s tímhletím návěsem. Okay. Jde to nahoru do naší budovy a můžeme se projet po trati. Takže tohle je vlastně takový velín, dejme tomu. Ano, ano. Tohle to je v podstatě, my řekněme, tady máme to zázemí velmi dobré. Aha. A ani by to snad nebylo potřeba, ale ne všechny dráhy třeba jsou takto vybavené. Jasně. Tak proto oni jsou vlastně samostatní a jedu. Já nám teďka můžem trošku na dráhu najet. Ukážem. Vidíš, že všechno je čerstvě namalované? Jo. Jenom třeba ta malba toho okruhu, ty čáry, obrubníky je za 300 000 korun. Jo. Jsou to šílené částky na přípravu tady téhleté akce. Ale doufám, že to bude stát za to, no. Že se to povede a že to opravdu nebude výstřel, ale že se sem do Třince toho mistrovství Evropy bude vracet. A na čem to záleží, jakoby? No, jak se to povede, já doufám, že organizačně to klapne, mm-hmm. že tady budou atraktivní závody plné předjížděcích manévrů. Vidíš tady třeba tuhletu věž s těma aha. kamerama? Jo? Tohleto si všechno oni vybudou, napojí, pospájí a vde to všechno do toho střediska řídícího, které je v tom návěsu. Přesně tak. Hlídají každou zatáčku, mají 30 kamer na dráze. To je masakr. Víš, jak to řešíme my? Máme kluky, co natáčí na mobily. Je to takové low-cost řešení. No jasné. Jsou přidáni světelní maršálové, to znamená, traťoví komisaři mají světla přidané. To znamená, že když je problém, tak oni to rozblikají tady, jo? Přesně tak. Aha. A to všechno je pospojované, elektřina musí být na místě, optika, svedené do budovy, mm-hmm. do časoměřického rumu a ten je spojený vlastně do toho návěsu, který jsme viděli předtím. To je masakr. Dobré ráno. Já stíhal jsem z pořád rozbombardovaného kanclu. Je to tu velmi
stísněné a je tady velký chaos, ale nedá se nic dělat. Každopádně já teďka chystám banery a věci na Drift Day of Libros. Budeme tam mít drift taxi, budeme z každého drift taxi dávat 100 korun na charitu. Potom tam budeme mít tribuny, Xbox zónu, vodní dýmky a samozřejmě spoustu skvělých aut, které tam budou jezdit. Takže Yuki má V8 ve 13, skvělé auto, mega se na to těším. Takže já to teďka tady všechno chystám a můžu ti ukázat, jak to tady vypadá. Protože krom toho, že to je samozřejmě strašný chaos teďka, chodba je totálně rozbombardovaná, tak tady už to začíná vypadat docela dost k světu. Zdi jsou úplně jak nové, všechno už je zadělané, všechno je udělané, takže nezahálí se a všechno se tu chystá. My potom oděláme tuhle plachtu, celý kancel přesuneme sem, až se tady vylije podlaha, protože tady budeme vylívat podlahu z betonu. A bude se dělat ještě druhá půlka, takže tohle bude úplně kompletně celé nové. Tady máme nachystanou už, tady nejde světlo, protože předáváme elektřinu, ale tady bude Bílaky store, odteď se bude odesílat všecko, co se týká Bílaky. Už to je všecko hotové, by the way. Subi, tady je mikina s výšivkou, VSKFO a všechny další designy. Takže teďka už jenom čekáme na to, ať se to tu dodělá a vrhneme se do tohohle storu, ať je ready, ať máme i e-shop už nachystaný, protože e-shop už běží, ale nejsou tam zatím žádné produkty. No, takže tak, no. Tak tady teďka žijem, dlouho jste to tu neviděli. Myslím si, že to ani nevadí, protože je to tu fakt totální punk. A já teďka dodělám grafiky, potom pojedem za Hanem na garáž, na oběd a půjdem dál makat na kompu, protože je těch eventů a těch věcí je teďka strašně moc. Mám schůzku zítra, tuším, s Kokim a budeme s tím pomáhat, protože letos musím zaklepat, jsem strašně rád. Letos je té práce tak extrémně moc, že to je prostě úplně šílené. Takže já jsem ani proto netočil vlastně weekly, protože já jsem ve své podstatě non-stop seděl tady a nevím, co bych vám tu točil, když prostě sedím a píšu do klávesnice. Dobré ráno. Já tady mám svoji klasickou točící chvilku mezi kanceláří a barákem. A dneska vyrážíme, možná to mi nikdo ani nebude věřit, co se dneska bude dít, protože vyrážíme do Pardubic. A určitě víte, kdo je v Pardubicích. A jedeme tam proto, protože jsme pro vás natočili nějaké videa, protože jsme dlouho netočili žádné videa. A jdeme se domlouvat na drift projektu. Takže vyrážíme do Pardubic a Honzo. No, chtěli jsme vyrážit 6.30 a je tak podle mě 7.30, možná víc. Možná víc vlastně. Takže nevím, co na to mám říct. Pardon, 8.30 je a my teprve teď vyrážíme. Ach jo. Moje poslední zpráva pro MK byla hážu bobek. Máme všecko? No. Jsem tak volomouci. Ne! To je moje? Ne! Hej Ježku! No tak je tady Ježek prostě a žere mi párek. Ahoj! Vy jste si dali, že? To je stůl, co? Hej, proč jsi mi namočil tu bulku do toho? Ne! To je moje bulka, já to nemám rád! Já jsem tam budu koupit jako věci, já nekoupil z mě. A ty chceš? Máš povolenku, že může být v Olomouci? Já jedu přes Olomouc. No, takže jsme potkali tady Ježka, nepotkali, ale... A kam jedu do Pardubic. Co tam budeš dělat? Točit s Žigulem video. Jaký? S Honzou a s jeho pijánem a s Žigulem. Tady jsem ti něco dovez. Je to takzvaný pedálový box. Nevím, co tam je dál. A to je teda pro mě, jo? No, jakoby. Jak jakoby? No tak jakoby jenom na půl. Je to z Race Shopu a je to pro Honzika za profi, ale jeho druhý Honzik tady konečný mu... Použil slevový kód, ježiši, 59. Ne, použil slevový kód souhra 09. Proč jako? Protože prostě použil. Protože na Ježíšek 90, nevím co, je menší sleva, kdybyste nevěděli. To kecáš, to není pravda. Ne! Hej, zalhání, co se nedělá? Chceš parky? Tak je ti zajdu. Počkej. Děkuji. Dobrý párek jsem si koupil. Tak co máš? Už dobře, ale měl jsem hlad. Aha, neříkej. To jsme si nikdo nevšimli. A jinak se máš dobře.
Dobře, pracuju. To je dobře. Makám, musím hned letět. Jsem tě včera potkal u zebry. Ty jsi tam dělal trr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 
jsem. Tak jo, tak si dej, no. Podávám hlášení, už mi volal Honza, kde kur... jsme, že jedeme kolik, 4,5 hodiny? No, 4 hodiny. 4 hodiny do Pardubic. Tak jsem mu říkal, že jedeme otahovkou, tak mě zmrdal, že nejedem po se s Žigulem, tak jsem mu říkal, že to bude přijede zítra. Ale už jsme v Pardubicích, za 7 km jsme u něho, tak se podíváme, co tam všechno kutí v kanclu a tak, a budeme natáčet videa, takže možná vám natočím, zkusím vám natočit co nejvíc tady do toho vlogu, ale uvidíme, co všechno si sem necháme a co natočíme jako videa. Posluď se jenom, Lukáš, trochu. Jenom poslouchej ten zvuk, ASMR. Ne. ASMR. Ne. Ne. Kamo. A teď purpěnou. Ne. Do toho foukneš, takhle vezmeš dírku, jakoby tu násadu a foukneš to, vyfoukáš to celý a pak to jenom ořežeš to, co z toho vyteče, stříkneš červeným sprejem. Hotovo. Já jsem spokojený takhle. Hele, dostal si na prdel. Takže vole, čekám ty klíče. Až dostanu na prdel v pohodlí, vole, tak se vodně nějakých klíčů. Počkej, to jsou vymluvy, hlavně na začátku videa. Hey, Tomáši, kamo, dáme Drag Race. Tomáši, dáš mi prosím ty klíče od hajzlu, jak Lukáš chtěl. Dá v kancáři dostaneš, vole. Dostaneš klíče od hajzlu a můžeš být šťastný, vole. Dáme Drag Race, kamo, dáme Drag Race, vole, tě pojedu. A ne, tak jako, je pravda, že tohle je lehčí, ale zase mám ty velké kola, kamo. To jsem dostal jakoby velký handicap, kdyby měl ty úzké, co tam patří. Automata nafta. Mě by zajímalo, reálně, když by tohle mělo nějaký přesně jako menší benzínový motor a manuál, jak moc velký by to byl rozdíl. Protože tohle je trošku jinější, no. To trošičku. To hned. Hej, mohl jsem tě nabourat. Trošku... Ne, to vole. Já to jsem měl kam úplně ten flashback z Drift projektu, úplně Honda přede mnou. Chtěl jsem tě sundat, ale pak jsem si říkal, ty vole, nebudu mu do toho bourat. A dnes, kdybych ti to jenom počesal tady trošku. To bych taky nebyl šťastný, protože ten nárazník je fakt hezký. Hezkým stavu. Jako mohl jsem, no ale říkal jsem si, že nebudu to já. Počkáme si na Drift projekt. Tak, počkáme si na Drift projekt. Takže tak? Tak, máme za sebou natáčení. Točili jsme Piano versus Lada. V něčem měla navrch Lada, v něčem Piano. Ale závod byl hodně zajímavý a jedno z těch auto vyhralo na plečáře. M-ko nám to startoval. A já jsem... Až jsem nečekal, že to jedno auto mělo tak navrch. Pojďte se schválně na video, tohle video bude u Honzy, takže se můžete podívat, jak to dopadlo a jaký tam je rozdíl v těch autech. Na to, že to je stejný ročník přibližně, tak ty auta jsou brutálně odlišné. To Piano, musím říct, že mě ve spoustě ohledech překvapilo brutálním způsobem. A teďka jdem za Honzou do kanclu, kluci jeli ještě pro pizzu. My jdeme naložit auta na, naložit Žigula na podval a jedeme za Honzou točit video o tom, co se bude dít s Drift projektem, jestli Drift projekt bude, anebo co se vlastně bude všechno dít. A plus budeme točit ještě skoro nějaké poznavačky aut nebo něco, že? Kam máme rovně, jo. Jo. Takže čekají nás ještě dvě další videa, pojďme se, jak to vypadá u Honzy v kanclu a pak vyrážíme domů, takže jedem směr kanclu. Já nevím, co se to děje. Asi špatná guma. Málo se skrobili. Musíme toto. Musíme to trošičku zatáhnout distilemi, ale docela to brousilo. Jestli myslím, jestli tohle kolo nebylo na opačné straně. Třeba jestli není tím, že to je domácí výroba, tak jestli není jedno širší, jedno už. Těžko říct. Ale slušně to pohobloval. Je to v pohodě. Je to výborné. To je velmi dobrý. Ale počkej, mě víc zajímá teďka tady tahle věc. Kluci mají tady, co to je Citroen? Pluriel. Pluriel? Citroen Pluriel, jo? To je C3, ne? C3, no. A je to Cabrio. Honza si koupil budget Cabrio. A funguje to tak, že když nechcete střechu, tak tyhle celé dvě věci sundáte a necháte je třeba jako kluci tady ve štěrku.
a pak jedete. A když začne pršet, tak jste prostě v hajzlu. No jasně, kdyby tě zajímalo, co je tohle, to tam nebylo, když jsme to koupili. Aha. Když jsme to poprvé sundali a chtěli jsme odjet, tak jsme to nechtěli nechat v lese a on zařekl, že to prostě narve do auta. Jo, to pravda. Tak se stala nehoda trošku. No. A to rozleštíte. Fixou předělá. To tam naklopíš. Jasně. Takhle. Jasně. Takhle. Tak. Zavřeš to. Myslím, že to snažil dělat najednou totiž. Kamu to, když chceš jako třeba v sobotu jet někam se projet kabrem, tak by si jako ve čtvrtek začal montovat. Ale najednou a ono se to dělá postupně. Ó, pozor. Ono stačilo, kdybychom zavřeli nejdřív jedno a pak druhý. Ještě proč nejezdíte s tím a jenom tu střechu nesundáváte jako? To není tak dobrý. Nemáš ten feel. To jste si tu dali vy? Co? Jo, jo. Jo. To je Akta Šerám, kamo. To je, on má tatankovou loď. Nemá tatankovou, tak hrálkovou. Zajímavé. A nevadí, že tam parkujem někomu to, jo? Nevadí? No vadí. Vadí? Mm-hmm. A co budem dělat? Je to cizí místo. Na to si klidně ten KitKat. KitKat bude mít radost. KitKat? To je nějaký velký KitKat. A vy máte spoustu KitKatů tady. A ty jsi taky KitKat ambasador? Ne. Aha. Ale říkám, bude mít radost. Jo, takhle. Ale můžeš si natočit italský symbol. Počkej, já musím říct, kde jsme. Protože jsme právě teďka u Honzy v kancelářích. Upřímně, když jsem vešel první, tak jsem si říkal, že toto je větší. Protože na těch videích točíte asi širokáčem tím pádem. My hodně umíme zefektivnit prostor, který tady máme. Protože, ale líbí se mi, že všude jsou stejné problémy. Ten kancel je fakt jako malej. Na to, co tady potřebujeme mít, tak je malej. Mm-hmm. Že má 75 metrů čtverečních, ale i s chodbou a s koupelnou. Okay. Takže tady máme dva pokoje, které jsou... No třeba 5.5x6, něco takového. Teoreticky něco takového. Je takový místnosti, kde v jedný máme kuchyňku a pracovní pozice kluků. Jasný. Tady máš svůj velín. Gaučový setup, sidequestový setup. OK. A všechno se nám to tady jako prolíná. OK. Máte tu toho fakt hodně. Je tady teď trošku pracovní nepořádek. Mm. Okay. A tady točíte... Protože vím, že ty jsi začal teďka hodně natáčet jídlo, jo, tak tady točíte jídlo. I tady točíme jídlo. Okay. Nebo vezmeme ten kulatý stůl a dáme takhle sem. Přesně. Okay, to je druhá pozice tady z lepicích pásek, jo? Tady jsou pásky na stativ, na pofel u vína. Okay. Tady jsou pásky na stůl. Okay. Tady mají kluci pracovnu, tady má Honza stůl, nějaký merch svůj, kuchyňku a tam je potom chodba. Ale jako čekal jsem, že to je o dost větší, teda upřímně. No, ono to působí. Brutálně. Já jsem si říkal, tvoje se přestěhovali do fakt velkého kanclu. A ono to vlastně fakt velké není. To jste to dělali, nebo to tu bylo? To takže celou tuhle příčku jste to jakoby vyrobili. To byla prostě jedna velká místnost a tady to jsme tady nechali udělat. Okay. A tady jsou okna stejně jako tam? No, ale my jsme ty okna zadělali, my tam byli. A tady jsme si ještě dali jako tlumící závěs, těžký prostě. Jo, takže když se natáčí, tak... Když se natáčí, jak se zavře a tady to jako jednak to zlepšuje akustiku. Aha. To ono to má hrozně velkou gramáž, když si sáhneš, tak to je fakt okay. Jako, že těžký a jednak ti to zlepší akustiku a jednak to je i na odlučnění celkem fajn. Ok, a ty jsi říkal, že teda teďka točíte jídlo, do toho točíš hry, jo. Do toho točíme auta, sem tam točíš auta ještě sám nějaké tak. A ještě vlogy. No, to je hlavní kanál. Okay. Takže tu jedete prostě non-stop furt úplně. Kolik vás tu teďka sedí? Kluci a ještě rady? No a rady. Takže čtyři lidi jakoby no, tak nějak. Ve se postatě. Tam sedí kluci, aha. Tomáš s Radem, s Martinem a tady sedíme já. Okay. A takhle tady většinou jsme. OK. No to je cool. Můžem ti tu nahlídnout, jak to vypadá. Nice. To máš na streamování nějaký pult, jo? To je zvukovka. To máš na... To je přímo v tom je zvukovka? No ne, tak to je zvukovka, ty tam vidíš, tam zvedáš lade. Tam je aha, jakože to má v sobě integrovanou zvukovku. No ne, to je přímo zvuková karta, že jo? Tady máš vstupy na XLR mikrofony. Okay. Tady máš jeden, druhý, třetí, čtvrtý, tímhle ovládáš mikrofony. Tady máš na telefon USBčko, aha. Poslech a sem si můžeš naprogramovat nějaký zvuky. Jako efekty. Jo, samply. Jo, přesně, třeba samply a tak. Nice. A je to normálně na 4 XLR mikrofony, takže z toho většinou jedeme tady ty dva, který máme u toho setupu. Okay. A proč tu máš dva, jakoby když máš hosta nebo? No jasně, já většinou používám jeden, tenhle ten. Okay. A když tady jsme ve dvou, tak bereme druhý, když tady jsem ve třech, tak máme ještě takový stojan a připojíme se třetí mikrofon a jenom se tady nastavíme. Okay. Takže takhle to vypadá ne ze strany kamery, ale ze strany Honzy. Yes.
Jo, ty máš malucha. Nice. Yes. A jak je na tom maluch vůbec? Hnie. Hnie? No, jak se hnie. A jezdíš s ní nebo nejezdíš? Občas jo. Jo? A ta folie ještě drží? Ty vole, je už úplně jako... V treši, že? Absolutně v treši, ale jezdí furt, no. Jako chtěl by trochu lásky. A nebyl čas na to. A jako. Tak není prostor, ne? Není, jako šlo by to, ale je to takový, že... Aby byl fakt jako pěkný, tak by se teď musel vyvařit, protože prostě pod tou folií to jako začalo reznout. Takže jako blatníky jsou jak perníky. Fakt? Prostě úplně? Jako ne úplně, ale prostě jako začalo se to drolit, že jak se ta vlhkost... No ale počkej, ty máš vlastně ještě žigula, ne? To jsem daroval Martinovi. Jo? Martin. A to je taky trochu plíseň, ne? Ne, s tím teď jezdí Martin, nebo nejezdí, já nevím vlastně. Počkej, to bylo pojízdné? Ne, já jsem to nenastartoval, teď už tam, počkej, nemám klíče od toho, nebo ty jsou v tom? Ty jsou v tom? Dobrý, no. On to nemá papíry, takže... Aha, okej, okay. Takže polní auto. No, tak jako nebo na Včka, že jo. A nebo, jo, a to je kulatý, nebo? Kulatý. No, tak to jo, pozor, to pozor. No, to no, pozor. Martin už je hrdým vlastníkem tady toho auta, já jsem... Mohu prostě předal. Se smutkem. No, s obrovským. Myslím, že on je fakt nadšenej, protože má o nejezdící, nebo o jeden frak víc ve Stodole. Okay. Takže si myslím, že je happy. Okay. No a my jsme za Honzou přijeli protože jsme točili teďka Honzovo nové auto Piano. Ty si teďka si za to koupil ještě labuť, že ty zavol video, jak jsi za to koupil labuť. Spíš. A to je šlapadlo normálně? To je šlapadlo, jako to je prostě, když s klukama si chceme koupat. A kde máš to šlapadlo teďka, kámo? V garáži, s Mercedesem. Já mám prostě normálně v garáži jako Mercedes, ale předtím mám labuť. Nice. Hozenou, takže jako nice. Dvě důležitý věci, které nice. Mám prostě u sebe, jako AMGčko tam mám. Počkej, ne jako Piano, já tam mám jakože AMGčko a předtím... Počkej, mám... v té garáži jsme byli? Jo. Takže před tím AMGčkem je ta labuť zaparkovat. Jo. Okay, a tam jsou ty kola, pro které pojedu? No, možná jo. Doufám, že jo, já bych to chtěl vidět. Je tam rozmístěný mezi víc garáží. Já bych to chtěl vidět, to je styl. No, takže jsme točili to, dali jsme tam závod, co jsem vám už říkal. A neřeknu vám, jak to dopadlo. A teďka jdeme točit teda nějaké video ještě k tobě. S poznáváním aut si říkal? Že se natočíme jedno video, aby jsme zjistili, jaký jsi autíčkář. A potom natočíme ještě nultý díl. Přesně tak, jako protože já nevím, jak to je u tebe teda, ale u mě se pořád, já to nechápu, ale ty dlouhé roky, kámo, co jsi vlastně, jak dlouho nebyl drift projekt? Dva? No, dva nebo tři roky. A mně se pořád non-stop objevujou komentáře, kdy bude drift projekt, kdy bude, furt non-stop. Jakože já jsem z toho mega překvapený, že se vám to tak líbí, ta série. A už se k tomu dlouho dokopáváme, ale myslím si, že teď už to konečně jakoby začneme točit. Asi to bude zase klasicky náš punk, to znamená, neřekneme vám, kdy to vyjde, ale prostě to vyjde. Ale já si myslím, že to vlastně vyhovovalo nám i všichni se těšili vždycky. Ne? Koleky, punk je vždycky potřeba. No, já si myslím, že jo. Takže budeme vám točit i odpověď na otázku, kdy bude drift projekt, pokecáme si o tom, povíme se o těch věcech. A pak začneme konečně natáčet drift projekt číslo 1. Takže jdeme natáčet a vidíme se zase za chvíli. Jak už jsem sliboval pár dní zpátky, dneska jsme na Stirlingu. Jede se tady Champion of the Future. Je to brutální, co se tady děje. To je masakr. Jel se mnou Samko a jde se pár, jak to tady vypadá. To je ten stan Fiat, co jsme si ukazovali. Jak jsme tu byli za Marťasem. Tohle je kluci kamion, ve kterém jsou kamery a tady tyhle věci všechny. Tak, Marťas říká, že se jdem pát na terasu tady nahoru. Tak jsme šli sem. A před chvilkou se stal crash, já jsem ho nestihl natočit. Takže se to docela dost rozkouskovalo od sebe, ale je to masy, z jakou rychlostí tady jezdí. To je masakr. Klid před bouří. Dívej, jak jim ujel, dívej. A oni se asi musí seřadit, ale ne? Cestu tak
technickou kontrolu, která je před každou tou rozjížďkou. Aha. Prochází ty káry se sundaným předním nárazníkem. A přední nárazník je udělaný tak... Na klipsny, jo? Na klipsny. Aha. Je proto, aby když dáš ránu, tak aby se zarazil. Jasný. A pak je to penalizováno. Jasný. To znamená, techničí komisaři konstruují, jestli tady není nějaké udělátko, které to drží víc, než má. Chápu. Protože při nárazu by to mělo spadnout, za to je penalizace. Chápu. Takže proto to je. No a další věc, která se kontroluje, tak jsou čárové kódy tady na pneumatikách. Kluci to tam u té brány čtou, aha, že jsou povolené dvě sady pneumatik suchých na ten závod. Aha. Takže oni kontrolují, jestli jedeš opravdu na těch pneumatikách. Můžu na to šáhnout? Jasně. Jo? Když se na to kouknou, Indrovi to trošku neřídí, protože ta přední pneumatika je trošku oproti zadní jako zhulená. Aha. Tak věřím tomu, že Indra dojede do finále a bude mít pneumatiky dostatečně čerstvé. Dá se to nastavit, buď to třeba nějakým větším zákonem, to bude víc řídit. Jasně. Nebo Indra musí trošku více zpomalit, ale asi vědí, co dělají, protože zatím Indra opravdu tady kraluje. Nechci to v žádném případě zařeknout. Ale opravdu se mu tady velmi daří. Aha. A já doufám, že to dotáhnou z dárného konce. Bude to těžší, protože Indra tady tu dráhu má najetou, má to načtené, mají nazbírané data. Mm-hmm. A oni všichni během těch rozjížděk ty data sbírají taky. Takže se začnou přibližovat se nejenom stopou, ale i nastavením, převodama, karburací, tlakama v gumách. Jasné, a bude chápu. To mít těžší a těžší průběhu to, jak to bude. Chápu. Každopádně zítra se zřejmě pojede na vodě. Takže to zase bude ještě o to zajímavější. No, jsem na to zvědavý. Každopádně tohle už jsou docela dost stroje oproti tomu, co jsme tady jezdili my asi, co? Tak tohle sice vypadá mnohem menší, ale každopádně kára s jezdcem 140 kilo. Kára včetně jezdce, vidíme, že Indra ještě potřebuje malinko dovažovat, takže aha, má sedačku obtěsnanou olovem z jedné z druhé strany. Uh-huh. Měří se to po dojezdu, takže trošičku i level jasně, jako paliva se řeší. No ale každopádně tady tenhle ten mazlík malinký bude mít někde okolo 35 koní. Což je na tak 100 kilo. To je masakr. Je to masakr. Ten motor točí 14 000 dotáček. A je to nádherný stroj, velmi rychlý. A prostě kára s touhletou adhezí, s tímhletím gripem, tady tlačí ve dvou místech přes stříkač. To je mazec. No já jsem na to zvědavý, co se tady bude dít. Určitě záznam z livestreamu bude, ne? Hele, livestream bude zůstávat vyset. Ok, takže vám hodíme do popisku po tohle video, vám hodíme záznam na livestream ještě. Posílal jsem ti to už? Posílal. Tak, mám ho. Děkuji. Jo? Tak jo, ještě jednou, opatruj se. Ahoj. Ahoj. Tak, my se teleportujeme rychlostí světla, protože teď už jsme na steeringu, ale jsme na Librosu. Protože zítra tu máme drift day, udělali jsme to s klukama z Wrong Crew a bude to takový hodně stance drift ježdění. Bude to o složených autech, bude tady zhruba 20-25 jezdců z Polska a z Česka. Ahoj, čau. To je Bartek z Wrong Crew, my jsme to tady spolu upekli a jak tomu tak bývá, tak jsme tady dneska a stavíme to tady celé. Takže to musíme celé připravit a dost. Já jsem tam teďka předkladoval věci. Teďka se tady chystá betonová zeď, jak je tomu tady zvykem. Dělali jsme ploty, kluci nám dovezli tribuny a všechno se tu chystá. Zatím jenom tak napůl, protože máme zítra tady ještě teda kurz a my až potom můžeme stavět. Takže teďka se to tu celé chystá a ráno to ještě doděláme, protože jezdíme od 1 do 9, což je nejvíc cool. Že budeme jezdit vlastně i ve tmě a budeme tady mít plameny, budeme tady mít CO děla a spoustu dalších věcí. Takže jdem stavět a vidíme se za chvíli. Tak, už nám dorazila i Yuki, kluci to tady obdivujou. Jo. Co je, kluci? Je dobré, koukáme, jak je to pěkné. Co to má to, co má něco pro popíče? Vidím taky talisman, co čo? Ježišmar. Každopádně tohle auto řídí holka, je v tom V8, tady máte Instagram. A já jsem se s ní poznal vlastně na Sedjust a mega dobře jezdí, mega dobře. Mám makáč, dobré. Máš cheeseburger?
Tastyčís, Každopádně Yuki je jedna z lidí, která tady zítra bude jezdit. Ano, není to S13 na výstavu, ale je to S13, která tady bude zítra klepat dveře. Já se na to brutálně moc těším. Zvuk toho auta je skvělý a hlavně Yuki, na to, že je holka, tak jezdí fakt brutálně. Takže máte se na co těšit. Tak, doufám, že jsme shrnuli spoustu věcí. Podívali jsme se za Marťasem, ukázali jsme si garáž a spoustu dalších věcí. My jsme byli teďka na obhlídky dokonce i nové garáže. Hanes tam byl poprvé, co na to říkáš? Jo, dobrý. Hanovi se to nelíbí, protože je to prý malé, ale on to neviděl ještě probourané. Protože tam budeme dělat stavební úpravy. Dneska jsem měl i s Honzou z AHA Profi call, protože tam budeme dělat nový dílenský nábytek komplet a všecko tam bude prostě osvícené v ledkách a bude to fakt super. Takže já se na to mega těším. To by se to bude skvělé za zemí, kámo. Parkingy, prostě vevnitř to bude super, sklad, všechno tam bude. Ty si myslíš, že to bude malé, jo? Takže až to probouráme, tak... S tím, kolik všechno mám, kolik jako všeho mám. Ale ber, že máme mít druhý sklad ještě. No to jo. Ale... No, prostě bude to dost velké, Han se zbytečně bojí. A co jsme si dlouho neukázali, a je tu velký progres, Dar? Čus. Je tady velký progres, ještě jsem to neotočil, ale je tady fakt velký progres, je to kancel, ve kterém to momentálně vypadá takhle. Zdar? Čau. Už tu je všecko hotové, jsou udělané stěny, všecko je tady krásně zadělané, tady vlastně byla díra, do které vlastně Honza lezl, to uvidíte potom ve videu z celé renovace garáže a kanclu. To je všecko krásně zadělané, vidíte, že to tady úplně brutálně prokouklo. Futra jsou už obroušené, přijdou nové dveře, schody jsou už namalované, budou na tom takové, no, nechci se překvapit. A Honza tady vymyslel i dokonce takové finty, že tady budou jako otvory na kably, aby jsme neměli tady žádné prostě lišty ani nic. Všecko se teďka dosadrovalo, íčka už jsou krásně zadělané, takže leze jenom tato spodní část. Mám záchvat, jak každý vždycky přijde, že? A úplně... To takové velké íčka tady. Potom, co to ještě on dělá? Roztahová si kompletně elektřinu, že? Jo, je to elektroinstalace. Kompletně jsou tu nové kabely, protože to bylo v Mědi? Ne, v Hliníku. V Hliníku a to je problém. Takže... A ty kable jsou vlastně už jakoby strašně měkké a nejde s ním moc pracovat, že? Já jako když s ním hýbeš, tak se zlomí. Takže vlastně je tu kompletně všecko nové, všude jsou tu kabely takhle natáhané. Honza dal tam dvě zásuvky, aby jsme tam měli u televize a u PlaySeatu. Tady dal dvě zásuvky, tady dal čtyři zásuvky, tady dal vypínač na světlo. Tady dal další dvě zásuvky, další vypínač na světlo. A tady jsou další čtyři zásuvky ještě. Takže tu bude úplně brutálně moc zásuvek a tady ještě další ke kotli, že? S tím, že kotel jsme uvažovali, že zaděláme tady takovým plechem nějakým, ještě uvidíme. Co jste tady přišli na inspekci? Na kontrolu tvojí práce. Je to tu malé, že? Co? Je to tu malé, nebo? No je. Vrata přijdou nové ještě, protože chceme tady, když už se dělá všecko, tak jsou i vrata. A vlastně Honza ještě vymyslel, že jak to otevřem, tak tam se udělá ještě taky zdi, ať je to prostě pěkné, protože vidíte, jak to tady prokouklo brutálně. To je masakr, úplný masakr. A chodba momentálně zatím stále vypadá v totálně rozbombardovaném stavu. Tady si pamatujete, že bylo zrcadlo a dřeva. Honza řekl strhnout, takže se to strhlo. Bude se to tahat taky nová elektroinstalace. A ta chodba bude taky úplně krásná nová. Proto budeme dávat i dveře, i koberce se budou dávat nové. A dokonce i na záchodě Honza se hecl a řekl, že chce udělat i záchod, takže vybijeme ty chachličky a uděláme tady takové pěkné stěrky. Takže tady nejsou dveře už. Takže je tady spousta změn a ještě dost práce, ale docela se na tom dost maká. A hlavně Honza má na starosti i novou garáž, takže na něm závisí to, za jak dlouho se přestěhujeme. Super. Takže pokud nebude mít novou garáž a skončíme na ulici, je to tady kvůli Jan Poloch stavební firma. Děkujem, to je to finiční číslo. Takže tak.
Jak nedostupné? A však, kdybyste i chtěli něco udělat doma, potřebujete něco udělat doma, tak klidně napište nebo zavolejte. Můžete dát tvoje číslo normálně? Tak tady je Honzovo číslo, kdybyste chtěli. Operuje Ostrava, okolí. Třeba když si někdo objedná třeba z Brna, to asi nejezdíš, ne? Jo, pokud je to trošku za větší peníze, když to řeknu a vyplatí se to, tak určitě ano. Jasné. A i v Praze jste dělali zakazky, jo? No, ale tak nepojdu tam kvůli osazení opravy. No, jasné. No. A tak vy jste teďka dodělávali nějaké řadovky, že? Myslím, že jsme na starosti několik jakoby řadových bytů, nebo co to bylo, domů? Byly jakoby dva řadové domy se čtyřma bytama. OK, a to jste dělali kompletně prostě? No, jak to jsme dělali, fasádu, omítky, vinilové podlahy, koupelny. Jo, a ty dokončovací práce, protože ty jsi říkal, že krom stavební firmy máte i jakoby uklidovou, že? Jo. Že jakoby děláte úplně ty finishe těch staveb. To byla starostní možná. Aha, OK. Okay. No počkejte, dneska vznikla lehec, protože Honzova žena... napište do komentářů, že se vás to zajímá. Protože Honza si myslí, že to nikoho zajímat nebude. Já si myslím, že to bude hec jako prase. Honzova žena, je to má žena, manželka, že? Má holuby. Má i profíky poštovní. Ne, to není prdel, hej. Počkej, to fakt, to není sranda. Prostě to není sranda. Jsou profici poštovní holuby, my víme mrtě už. Je i dokonce holub skální, pak je taky ten, co vypadá jak ta slepica. To je King. King. Dobré. Hej, holubu je mrtě, nikdo z vás podle mě nevěděl, že maximální rychlost holuba je 150 km za hodinu. A teď mluv, teď nás napadla challenge. Honza doveze jednoho poštovního profika sem. Tady. Já nastartuju auto, napíšu mu na nohu do batohu, nebo co to má, a říkáš mi, že mu... Na... Kroužek. Ale dáme mu helmu, jsme říkali. No, ale tak to nevím. A kamerku malou. No, to je jedno. Prostě dostaňme se k věci. Prostě vemem toho profíka poštovního holuba, dáme si adresu, na kterou on letí, a zkusíme, jestli... On je z Ostravy, že? No tak tam, kde jako vybývá, takže z Ostravy. Tak. Takže dáme si s tím holubem závod. Nepočkejte, nesmějte se, to fakt, já to myslím vážně. Dáme si s tím holubem závod, Honza ho vypustí, já naskočím do auta letmým skokem a během, nastartuju auto a pojedu na místo určení a jsem zvědavý, jestli ten holub tam bude dřív než já. Proč on letí samozřejmě přímo čáře, že? Boeing. Honza mi tvrdí teda, že když ho tu vypustíme, že on bude dřív v Ostravě, než já v Ostravě. No, on bude mít za sebou svačinku, on teprve bude přijít. Vsadili jsme se o kolik? O trojku. Když ho vyhraje holub, dostáváte vy trojku. Tak. Když vyhraju já, dostávám já trojku. Tak. Hej, to není prdel, kámo. To bude, hej, schválně mi pište do komentáře, jestli vás zajímá závod s holubem. Ale jo, já si myslím, že to bude cool, takže ty to domluv s tvojí ženou. Já už jsem si dneska odmluvil. A co říkala? No, že to zkusím. Tak jo, a chcete teda dva třeba holuby? No, asi jedno. Jednoho, myslím, jakože, jaká je pravděpodobnost, že on tam fakt doletí? No, jaká je pravděpodobnost, že poletí rovnou tam? Tak 90, no tak pokud bude jako v pohodě, tak však tam není problém, proč by nepřiletěl. Pokud odrábec, jakože nesejme, že? A co když bude mít nějaký odpočinek nebo tak? A tak jako je to jeho chyba. Jakože by se stavil do driveu, jo, třeba? Nebo do KFC, ne? Tak bude spočnutý, tak by v tom jakoby neměl být problém. Ale jako stát se může, furt je to... A nejlepší vypustit dva, že máme větší šanci, že tam fakt doletí aspoň jeden. Tak jeden tam asi doletí určitě, ale tak víš jak, tak ty jsi sám, on je sám, tak je to kdo schovat. Dobré, takže napište mi do komentářů, jestli máme hecnout závod s holubem. Já to myslím vážně. Fakt. A je to zhruba asi 50 km. No, a tak vzdušnou čáru je to míň, ne? Takže tak vzdušnou bych řekl kolik, 30. No. Takže já si myslím, že v tomhle weekly jsme si řekli úplně všecko, máme domluvený závod s holubem. Fakt, ne, já to myslím vážně. Napište mi, s jakým autem bych měl jet a jestli to máme hecnout. Fakt mi to pište do komentářů, když to tam zhoří. Jo, ještě řekni, kdo to vymyslel, sakra. No, tak ty samozřejmě, kdo jiný, že? Kdo jiný je takový borec? To je fakt, Hane, to. Úplně frér. To dělám, ne? To máš dobré napady. A Han pojede vedle mě a bude blafat tady tu blbost. Čeho, budu navigátor? A v dalším weekly vlogu se podíváme na Hanovo S14, protože už je odladěná a všechno by mělo fungovat tak, jak má. Je tak? Mhm.
No. Funguje? No jo. Jede. Zatím jede. Takže rychle se s tím musíme svést, dokud to jede. Takže to je všecko k tomuhle weekly vlogu a vidíme se další týden. Mějte se hezky, ještě jednou se omlouvám, že jsem tak dlouho netočil, ale říkám, bylo toho fakt úplně strašně moc. A teďka vám budeme dodávat nějaké videa z eventu, budeme vám dodávat zrenovace garáže, nebo zbourání garáže, protože tam budeme probourovat takové příčky a ze stěhování. Bude toho... Tak je to příčka, akorát někdo postavil trošku hrubší. To bude hradby. A tak no. Mějte se hezky a vidíme se u dalšího Victor vlogu. Čau. Holubu zdar. A jak si děláte? I'm all around like a zombie. I got a sword on my hip. Any pussy talk shit, he get his neck slit. Here we go again, hit the rap gang. Hooked on fucking bands, bitch, I'm in the fucking bands. Two-seater ain't got no friends. Little pussy get his waist, but do not hit my bitch. I don't like